Tak Eliška už sedí dneska. Že? Už krásně se... Aha, čiky. Aha, tak moc ne. Aha, ale už jsme na příšku, tak to je dobrý, že? A co? Co tam teď? Ahoj! Oh, na zdraví, na zdraví, na zdraví. Eliško, ahoj. Ahoj. No už sedíme, že? Tak jo, zkusíme zase.